Na to, aby to mohlo... Cállate, desnúdate. Déjame jugar contigo. Tócame, desnúdame. Eres feo. Así. Súbelo. Dame más. Habla. No pares. Esto es porno. Jeden z mála. Oye, chicos. Že teď takhle... Tady vidím nás. Jo. Tady takhle vidím teď nás. Jo. Dobrý. Jsi stáhnul program nějaký do toho? Nebo jsi napsal sám? Ne, to je všechno už připravený. Jo. Jsi jenom poskládal díly. Jsem jenom poskládal díly a asi to přijít s čínem. Ještě kdyby náhodou to udělal nějaký blbost, tak by to vyplatil. Já nevím, co to budu dělat. No. Ty to udělala na tenkrát. Já nevím, mohu ztratit signál a nebude to třeba spadnout. Proto by se s tím mělo říkat, aby to když se spadne tuhle vejší, tak se na to musí udělat. A ještě vejš, jak víš, jako to poletí? Já nevím, teoreticky by to mohlo až do nějakého to tam budeš mít signál. Mám potom na to zesilováč a Děkujem za ukázku. Tak se mějte hezky, naschle. Dopadne všechno. Já doufám, že nedopadne, já doufám, že přistane. No ne, já nemyslím to. Jo, tak jo, já vám děkuju. Naschle. To si ještě uvidíme. No určitě. Porno. Tohle to dá do kusy, no, hezký. Pokolikrát jsi s tím nezvyklý? Asi po čtvrtém, ne, to už jakože takovej druhý, třetí zajímavý let, jinak to bylo všechno testovací vlastně. To bylo co, tak jsi to odlepil do těch úplně a ladil a různě. A proč to nám ještě ty GPS-ku? To je kvůli... Protože já potom, když se mi to třeba ztratí, tak můžu zapnout program, aby se vrátila na místo svýho vzletu. Jo. Já to teď... No jak ten program do toho dostaneš? Zkusím, jestli to bude fungovat. Jako když to ztratí z vysílačky, jo? Tak. No ale jak tam ten signál, jak to sepneš? Zapnu, aby se vrátila sama domů. Ale jak to sepneš? Dálku, když nemá signál z vysílačky. Když má automaticky sebe na hraní. Jo, takhle. Ne, to nedělám já. Letěla nikam pryč. Vůbec se jí to nelíbilo. Vážně, já budu to dělat. Teď je to úplně hloupá. Kdyby měla držet to na kolenu. Ty budou větší a dostaneme. Nechci tě jako brát růze, ale přeci jenom investice, kterou do toho může vložit ty. A investici, do kterou do toho může vložit někdo, kdo má za sebou výzkumný ústav Spojených států, armády Spojených států nebo někdo takový. Přeci jenom kapánek rozdíl, jo? Takže to, že ti to zrovna nedrží ve vzduchu přesně pozici, to nemusí být jako zrovna na závadu, jo? Jako. No takhle GPS-ka ti může kecat třeba plus minus 10 až 100 metrů. Já tady potom vlastně to nezáleží na tom, co ty chytíš, to záleží na tom, co ti povolí Američané. Protože oni ten signál uměle zkreslujou. Do toho bláta ne, na auto. Když zamůžu, tak je to hodně citlivý na ty větru.
Jde na elektriku všechno. Jak dlouho to vydrží vzduchu? Jak dlouho to musíš nabíjet? Cože? Půl hodiny. Jo. No to je paráda. Domokra. Domokra, proč domokra? Jak šla? Per gente decente, per enferme, estremete, le penes enfermen, el bebé merece el trece. Jo takhle to píkolo kvůli té baterce. Ahora me sacó Deben entender que defenderme es querer ver. Siento que la calor sigue recorriendo mi cuerpo. Esto no es suficiente. Necesito un ritmo caliente. Cállate, cállate, desnúdate. Déjame jugar contigo. Tócame, tócame, desnúdame. Eres feo, eres feo. Así. Súbelo. Dame más. Ada. No pares. No pares. No pares. No pares. Esto es porno. Porno. Jeden z mála. Oye, chico. Yo soy la que manda. Že teď takhle, tady vidím nás. Jo. Tady takhle vidím teď nás. Jo. Necesito un ritmo caliente. Jsi stáhnul program nějaký do toho? Nebo jsi napsal sám? Ne, to je všechno už připravený. Jo. Jsi jenom poskládal díly. Jsem jenom poskládal díly a asi to stříne. Ještě kdyby náhodou to udělal nějaký Jak blbost, tam tak něco by to tak, vypadlo. tam Ty dráv, já nevím, co to budu dělat. No, By to udělala na tenkrát. já nevím, mohl bych ztratit signál, nebo by to třeba spadne. Proto by se s tím mělo říkat, takže to. Když se spadneš tuhle výšku, tak se na to musím dát. A ještě vejš, víte, jak víš, jako to poletí? Já nevím, co by to mohlo až do nějaký to tam budeš mít signál. Mám potom na to zesilováč a Děkujem za ukaz. tak se mějte hezky, na skle. To dobře dopadne všechno. Já doufám, že nedopadne, já doufám, že přistane. No ne, já nemyslím to, nemyslím o tom. Jo, tak jo, já vám děkuju. Na skle. To si ještě uvidíme. No určitě. Porno. Tohle to dá do kusy, no, hezký. Pokolikátý jsi s tím nezvyklý? Asi po čtvrtém, ne, to už jakože takovej druhý, třetí zajímavý let, jinak to bylo všechno testovací vlastně. To bylo co, tak si to odlepil 10 000 obdobně A ladil a různě. a počtu nám ještě potřebuje ty GPS-ky, to je kvůli... Protože já potom, když se mi to třeba ztratí, tak můžu zapnout program, aby se vrátila na místo svýho vzletu. Jo, Já to teď no jak ten program do toho dostaneš? zkusím, jestli to bude fungovat. Na to občas vidím. Jako když to ztratí z vysílačky, jo? Tak. No ale jak tam ten signál, jak to Teď si sepneš? zapnu, aby se vrátila sama domů. Ale jak to sepneš? Tu dálku, když nemá signál z vysílačky? To už má automaticky v sobě nahrané. Jo, takhle. Ne, to dělám já. Letěla nikam pryč. Vůbec se jí to nelíbilo. Vážně, já budu to dělat. Teď je to jako nedoufá. Kdyby měla slyšet to na kolem. Ty budou větší a doufám. Wow.
tě jako brát hůře, ale přeci jenom investice, kterou do toho můžeš vložit ty. A investici, do kterou do toho může vložit někdo, kdo má za sebou výzkumný ústav Spojených států, armády Spojených států, nebo někdo takový, tak přeci jenom kapánek rozdíl, jo, takže to, že ti to zrovna nedrží ve vzduchu přesně pozici, to nemusí být jako zrovna na závadu, jo. Jako. No takhle GPS ti může kecat třeba plus minus 10 až 100 metrů. Vlastně to nezáleží na tom, co ty chytíš, to záleží na tom, co ti povolí Američané. Protože oni ten signál uměle zkreslujou. Do toho bláta ne, na auto. Když za mu tak je to hodně citlivý na ty porivy větru. Jde na elektriku všechno. Jak dlouho to vydrží elektriku? Jak dlouho to musíš nabíjet? Cože? Půl hodiny. Jo. No to je paráda. Do mokra. Do mokra, proč do mokra? Per gente decente, per enferme, estremete, le pene se enfermen, el bebé merece el trece. Jo takhle to piccolo kvůli ty baterce. Se creen jefes, se ven que les creen herejes, deben entender que defenderme es querer perder, pretenden vencerme en este set, ser envenenes.